Televize Prima uvádí. Helikops. Nebeský útočník. Dámy a pánové, milé děti, vítáme vás na dnešním leteckém dnu a doufáme, že se vám tady bude líbit. Uvidíte skvělé výkony. Špičky letecké akrobacie, které se zde shromáždily, slibují opravdu nevídanou podívanou. Stanete se svědky mistrovství pilotů naprosto dokonale ovládajících o tomhle se nemluvilo. Individuální to i skupinových akrobací, během kterých se občas doslova tají dech. Přejeme vám příjemnou zábavu. Prosím vás, můžete mi dát autogram? Děkuju. Tak se dobře bavte. Děkujeme. Naschle. Policie je blíž veřejnosti. To se Kochovi povedlo. Nevypadalo to, že by vám to příliš vadilo. Tak, pozor. Dal si jí alespoň telefonní číslo? Prosím vás, co si o mě myslíte? A úsměv. Bobby Becker! Mě snad trefí šlak. Joe Jakovle. Rád tě vidím. Ty tady lítáš? Letecký den bez Joe a Jakovleva, to přece není. To je to. Představím tě kolegu. Až později, jsem teď právě na řadě. Moc rád tě zase vidím. Harry, s kým teď lítám? Netuším, s kým? Až pak. Naše letecká show pokračuje dál. A věřte mi, že v následujících minutách se máte opravdu na co těšit. Kdo jsou ti dva? S Joeem jsem kdysi lítal v jedné perutě na stíhačkách, ale ji neznám. Tak, jdeme na to! Zatraceně, kdo to je? Dovolíte, prosím. To snad není pravda. Ne. Neříkej, že to je... Bia Jakovlevová, jeho sestra. Nemůžu tomu uvěřit. Je to opravdu on? Je, Bobe. Znáš jí z Varnheimu? Holka je skvělá. Skvělá. Co to bylo? Kapky vůbec nereagujou! Mělo by to zvednout, ne? No tak. Jenom výškový kormidlo!
kormidlo. Cože? Nemůže jít nahoru. Pojď, Rubeli, rychle. Dávejte pozor. Jo, drž se, zkusím něco jiného. Pojď. Nalaď jeho frekvenci. Mám. Joe, tady Robert Becker, slyšíš mě? Kde ses tady vzal? To víš, znáš mě. Jak to vypadá? Jak se to vezme? Máme nový číslo, let bez smírovýho kormidla. Co na to říkáš? Neměj obavy, to se nikdo hned tak nenaučí. Máte padáky? Negativní. Hledáme nějaký vhodný místo, kam ho posadit. Bez směrovýho kormidla ani na golfový hřiště. Co navrhuješ? Drž ho hezky v klidu. Dostanu vás odtud. Opustit svoje letadlo? Co je to? Výškový kormidlo! Jdeme na to. Tak jo, Pio, ty první. Já ho musím držet rovně. Do toho! Udělej aspoň jednou, co ti říkám, sakra. Tak skoč! Dej mi ruku, ne tu druhou! Tragické neštěstí na leteckých slavnostech. Vězeňská nemocnice Berlín Moabit. V pořádku, prosím. Děkuji. Prosím. Tak jak se vám nestaří? Mizerně. Není? K té nemoci patří horečka, zvětšení jater a zažloutlá pokožka. Symptomy musí být přesvědčivé. Jak dlouho ještě? To už teď závisí jenom na státní návladní. Myslí pořád na ty svoje krásné děti. Nechceme přece, aby se jim něco stalo. Tak dělej. Dobrý den. Jsem rád, že jste mohla přijít. No, jak to vypadá? Horečka za posledních 24 hodin stoupla. Takže odložení procesu? Pokud nějaký bude. Zřejmě se jedná o hepatitidu B nebo dokonce C. Kdy budeme mít jistotu? Krev pošlu hned do laboratoře. Takže zítra. Já to nechápu. Jak se to mohlo stát? Často záleží na maličkostech. Příčinou byla tahle matice, která se uvolnila. Díky tomu postupně praskla všechna lanka. Jste si jistý? Absolutně. Promiňte, to je ale důkazní materiál. Jedno mi není jasný. Jak se mohla uvolnit, když byla zajištěna závlačku? Vycházíme z toho, že tam ta závlačka nebyla. Chcete tím říct, že jsme to přehlédli? Takovéhle drobnosti se často zanedbají. Na to zapomeňte. Před každou show letadlo kompletně prohlížíme. Nejste jediní, kterým se to stalo. Poslyšte, už nevím, jak vám to mám vysvětlit. Bobe, ten muž je hluchý. Nedá se s ním bavit.
Já osobně jsem večer před tou show zkontrolovala všechna lanka. Tu matku jsem dotáhla až na doraz a tu závlačku tam dala. Takže je jasné, že ji někdo musel vytáhnout. Proč by to někdo dělal? To já nevím. Už vůbec nevím, co si mám myslet. Kdy se to mohlo stát? Během té show ne. Letadla jsou celou dobu hlídaná. A v noci před show? U Flying Legends v Brandenburgu. V noci tam letadla nikdo nehlídá. Až na dva ovčácké. Dobrá, řekněme, že někdo půjde to letadlo poškodit. A sebou má na nejvýš tak baterku. To musí sakra vědět, kam sáhnout. Takových moc není. Ale to by přece začali štěkat psi. Myslíte někoho z našich lidí? Je mi líto. Žádné důvodné podezření, že jde o zločin, takže žádné vyšetřování. Okamžik. Tak rychle to nevzdám. Beru si dovolenou, hned. Dobrý nápad, já taky. Jestli si chcete něco vynutit, tak máte smůlu. Před půl hodinou volal doktor Koch. To je ten překupník zbraní. Sergej Romanov. Za 14 dní by měl jít před soud. Ilegální prodej zbraní v Čečensku, Bosně a tak dále. Dost velká ryba. Kvůli onemocnění hepatitidou má být převezen do vojenské nemocnice v Ulmu. My zodpovídáme za to, že se Romanov dostane v pořádku na letiště. Termín jeho transportu podléhá nejvyššímu stupni utajení. Proto se ho dovíme krátce předtím. Takže tady máme celý dny sedět a čekat, až přijde rozkaz. Správně. Nepřetržitá pohotovost. Co v té době budete dělat, je na vaši zodpovědnost. Vyjádřil jsem to dost jasně? Naprosto jasně. No, jde se na to. Tady, tvá nová totožnost. Karl Strasse, jo? Na to mohl přijít jen Hagen. A kdo seš ty? Stefan Bach. Viděl jsem vaše firemní konto. Cože? Jsi hacker nebo co? No, dneska tomu říká každý jinak. Faktem je, že Flying Legends měli až donedávna jen dluhy. Já vím, byli jsme před konkurzem. Ještě před dvěma týdny, pak bylo řízení náhle zastaveno. Někdo tam složil 100 000 marek. Cože? To nechápu, neměli jsme s Joeem před sebou tajemství. Proč mi o tom neřekl? Kessler. Nahoj, tak jsem tě viděl dobře. Naše malá je zase tady. Ahoj, Pio. Ahoj, Ernst. Rád tě vidím. Kdo jsou ti dva? Ernst Kessler, to je Karl Strassen, starý přítel Joea a výborný pilot. A to je Stefan Bach, jeho mechanik. No a? Vytvoříme nový tým. Probereme to mezi čtyřma očima. Pojďme. Řekl ti Joe, jak moc jsme zadlužení? Ovšem. A nejen to. I něco víc. Například, že jste se hádali. A to nemálo. Byly tu jistý konflikty. Ano. Kvůli penězům. Joe chtěl odejít, ale neměl na uhrazení své části dluhu. Pio, nechci, abys do toho byla zatažená i ty. Něco ti navrhnu. Odkoupím tvůj podíl za symbolickou cenu a za to ti ten dluh odpustím. Myslím, že Joe by byl rozhodně pro. Poslyš, proč se mě chceš zbavit? Jak jsi na to přišla? Vždyť to tu držíš nad vodou. Dobře. Jen mě to tak napadlo. Takže? Jsi pro? Je mi líto, ale můj podíl teď není na prodej. No tak dobře. Pustíme se teda do práce.
Uvidíme, co v tobě je. Něco ti předvedu a uděláš to po mně, jo? Jistě. Něco není v pořádku. Pak je dobře, že jsme tady. Počkej, Bobe. Neblázni. Neboj, s tímhle jsem neletěl už 10 let. No právě. Něco se ti nelíbí? Radši sedím za kniplem sám. Ten Kessler je třída. Chce se před Bobem ukázat. Teď ukaž, co v tobě je. Je to tvoje. Dost zvláštní jste. No, to je jenom začátek. Musí si na to letadlo zvyknout. Co to má znamenat? Malej test na reakci. Padá dolů. Zapni motor, sakra! Prosím. Proboha. No tak, zvedni ho! Páni. To nebyl moc dobrý žert. Co pak je? Máš plný kalhoty? Dobře. Tak si to zopakujem. Už je to tu zase. To patří k show. Už to musí zvednout. Dobře, kofuj. Zapni motor. Jseš hluchej, zapni motor. A zvedni to nahoru. Beru si to. Teď ještě ne. Už jdi nahoru, sakra. Zbláznil se? Ty ses snad úplně pomákl. Co to vyvádíš? Malej test na reakci. Jestli ti omrzel život, tak najď s autem do zdi nebo se zastřel. Ale do mýho letadla si nesedej, jasný? Snad nemáš mý kalhoty. Jseš sice arrogantní, ale zatraceně dobrý. Pomalu ti začínám přicházet na chuť. Já jsem Ernst. Karl. Podívejme. Nikdy jsem o tobě neslyšel. No, byl jsem v cizině. Víš, jak to chodí. Naposled ve Skotsku. Zásobovací lety na ropné plošiny. Perly sviní. Takovýho talentu je škoda. Dík za uznání. Tak zatím. Pane Kasslere, něco tu nehraje. Takhle nelítá zásobovací letec. Deset let, jo? Hoši, pojďte se ubytovat. Co je? Ten klíč. Tam nechal Joe. Aby ho nestratil, pořád totiž ztrácel klíče. Jako malý kluk.
Prosím. Tam ten obytný vůz. Kdyby si něco potřebovala, tak... Sundej to z hlavy! A nalívám! A jemu taky! Tak jedeme, pánové! Hej, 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 hej. I want to know if Stefan Bach, like the musician Bach, and the pilot Karl Strassen was in your firma... Ah, vy mluvíte německy. Chvála Bohu. Well, Mr. Strassen pracoval almost 10 let jako, jak se to řekne, zásobovací pilot. And Mr. Bach byl jedním z našich technicians. Můžu pro vás ještě něco udělat? Okay, thank you, goodbye. Myslím, že to zbaštil. Výborně, máš talent. Karle, jednu věc nechápu. Jak může pilot jako ty lítat se zásobama někde ve Skotsku? No, třeba vím. Zkus se zeptat těch ženských, kterým platím alimenty. Ha, to je dobrý. Dobře. Na vás, hoši. Na zdraví, Pio. Na zdraví. Na zdraví. Můj pradědeček tehdy v dobách krize založil největší letecký cirkus v Evropě. Lidi sice neměli co jíst, ale na to peníze měli. Pak začal vyrábět letadla. Byl hrozně bohatý a hrozně nešťastný. Zapomněl na to, co lítání znamená, a uchlastal se. Na zdraví. Poslyš, Karle, necháš si něco pro sebe? Jasně. Mám v plánu velkou akrobatickou leteckou show. Letecký cirkus. Jo, stejně tak jako tehdy starý Otto. A chci, abys byl u toho. Co ty na to? No jasně, kdykoliv. Ale to bude stát balík peněz. A teď ti řeknu druhý tajemství. Nezáleží na tom, kolik máš. Ale kde to vezmeš? Mám pravdu? Vstávat! Dobré ráno? Ne tak nahlas. No tak, vstávat! Vstávat! Kde je Bob? Nemám zdání. Nech mě tady v klidu umřít. Ne. Co je to? Neptej se a pí. To je vodka. Zředěná vodou se zažívací sodou. Starý letecký recept. No bože. Toho chlapa jsem vrazil na té show. Těsně předtím, než jsme letěli za váma. Znáš ho? Ne, neznám. Párkrát jsem ho tu viděla, ale... Víš, že jsi policista? No. Ne. Ano, přesně tak jsem to myslel. Postarejte se, aby to bylo tak. Ještě. Ale... Zdravím. No, fit na první trénink? Čerstvý vzduch mě po té včerejší noci udělá dobře. Neumí jenom pít, ale i moc dobře lítat. Mimochodem, to je pan Gerhard. Obchodní partner a přítel Flying Karl Strassen, těší mě. Nepotkali jsme se už někde? To asi ne. Přísahal bych, že už jsem vás někde viděl. O čem se tam baví? Možná mám dvojníka. No jo, určitě si vzpomenu. Naschle. Naschle. Dělej. Co se děje? Pojď dovnitř.
ho máme sledovat? Hagene. Možná má na svědomí to z mrtvých vstání Legends. Ten chlap smrdí na 100 honů. Vsadím zbytek dovolené, že v tom má prsty on. Tak dobře. Nasaďte mu veš do kožichu. My se na něj pověsíme. Před námi to bude on. Jürgen Gerhard Hostinský, ročník 62, bydliště Berlín. Na 3 měsíce odebraný řidičák za nepovolenou rychlost. Jinak nic. Takže Robert už je bez dovolené. Prosím? Co ještě parkování? Data Jürgena Gerharda byla před 6 měsíci vymazána. To by musel být mrtvý. Tak je. Autonehoda. Vězeňská nemocnice Berlín-Moabit. Nevypadá to dobře. Hepatitis C. Přesvědčili jsme všechny. Skočila na to i sama státní návladní. Zítra jedete. Všechno je zařízeno. Co je s tím mým mužem? Našel jsem cestu, jak ho tam propašovat. Dobře, dobře. Ale do zítřka potřebuju mít sílu. Žádný strach. Tohle vás do večera dá dohromady. Možná kontaktní osoba u stánku. Podívám se na něj zblízka. Něco do toho časopisu. Ano, asi nějakou zprávu. Teď si ten časopis bere Gerhard. Gino, ty sleduj Gerharda. Zkus nějak získat jeho otisky prstů. Musíme vědět, kdo to je. Nasa. Já jdu za tím druhým. Rozumím. Kam ten spěch? Promiňte, to dělají ty podpatky. Jste v pořádku? A můj řetízek. Pojďte. Přetrhl se? Doufám, že ne. Ne, nic mu není. Jenom se rozepnul, chvála Bohu. Byl byste tak hodný? Děkuju. Moc jste mi pomohl. Naschle. To je tvůj rukopis? Joe. Milá Pio, až budeš číst tyhle řádky... Co je to? 10.6. Psal to 2 dny před svou smrtí. Dopis na rozloučenou. Jsou tam nějaký písmena a čísla. L10, R5, L9, R2. Co to může znamenat? Nemám zdání. Dopis na rozloučenou. Ale my jsme žádný nenašli. Možná ho našel někdo jiný. Potom by v něm ovšem mohlo být něco o jeho vraždě. L10, R5, L9. L a R by mohlo být vlevo a vpravo. Měl Joe trezor? Ne, ale Kessler má v kanceláři. Štěnice?
Měl jsem ji v autě. Můžeš třikrát hádat, kdo mě ji tam dal. Sakra. Zdá se, že zbytek dovolené vám zůstane, Roberte. Gina identifikoval Gerhardovi otisky prstů. Jeho skutečné jméno je Ralph Ruland. Do 89. byl v armádě bývalé NDR. Specializace expert na výbušniny. Po pádu zdi byl v různých krizových oblastech. Od 97. znovu v Německu. Má na svědomí spoustu krádeží a loupežných přepadení. Takže teď už je to případ pro kriminálku. Chcete nás z toho stáhnout? Potřebuji vás tady, volal Koch. Zítra převážejí Romanova. Hagene, jsme krok před cílem. Panstvo, měli jsme snad dohodu. Dobře, zbalíme si věci a zítra ráno jdeme na to. Konec. Řekl jsem jen, že si zbalíme věci. Vlevo 10. Vpravo 5. Vlevo 2. Aha. No prosím, a je to. Páni. To je nejmíň 500 tisíc. Letecké údaje. Letová výška. Délka letu. Vzdušný koridor pro zvláštní transport prokuratury do Ulmu. Ulm? Převoz Romanova. Proč to má Kessler v sejfu? Dva hloupí poldové. Já jsem to tušil celou dobu. Rychle, vraťte to zpátky. No tak. Teda, Pio, dobrá rána. Nech ho, má dost. Díky. Tak pojď. Jdeme, rychle. Dělej, pojď. Tak jo, to stačí. Zahoď tu zbraň. Zahoď ji, sakra! Dobře. Kde je Ace? Robert Becker. Zklamal jsi mě. Moc jsi mě zklamal. Dneska už zřejmě rytířská čest neexistuje. Rytířská čest, jo? To je dobrý. A co Joe? Joe? Jeho škoda. Dobrý chlap. Tak dobrý, že nás přivedl na mizi. Ty jsi ho zabil! Nesmysl! Trval na tom můj novej obchodní partner. Věř mi, že mě to moc mrzelo. A ty jsi to dovolil. Klidně jsi ho nechal zabít, ty svině! Do toho! Oddělejte ji! Ta svině mi zlomila ruku. Tak co je? Měla zdechnout už se svým bráchou. A teď nám to pěkně zavařila. Nech těch keců. Tak to udělám já. Ty se snad zbláznil. Se zlomenou rukou nebyl k ničemu. Navíc za ní máme náhradu. A teď jdeme a všichni. Tak pohyb, slyšíte? Hněte sebou. Tak co je? Pohněte. No tak. Bob má telefon zapnutý, ale nebere to. Slíbili mi, že si zbalí věci a budou tady včas. Tohle jim neprojde. O to se postarám. Určitě by se ozvali, i kdyby se jen zpozdili. Co když mají potíže? Dobrá, zkusíme to zjistit. Ale běda jim, jestli je to zase jenom nějaký trik. Rubeli, seš to ty? Jseš v pořádku? No, já... Už mě bylo líp.
děje. Hodin. Sakra. Špatná zpráva. Jak to vypadá? Výbušniny a časový spínač. Kruci. Kolik máme času? 10 minut. Tak do toho. Děkuji, naschle. Dobrý den. Dobrý den. Tohle je pan Petersen, jeden z mých nejzkušenějších lidí. Těší mě, přivezte mi ho co nejdřív zdravého zpátky. Ať ten proces už konečně může začít. Žádný strach. Romanov je u mě v nejlepších rukou. Už vůbec necítím ruce. Zaber ještě jednou, pojď! Kolik ještě? 4 minuty. Sakra. To zvládnem, ne? Jasně, žádný problém. Letecký převoz Berlín-Ulm. Potomhle se vám určitě uleví. Už jenom kousek, zaber. Teď! Sakra. Kruc. Nehnem s tím! To není možný. Já nechci umřít. Žádné letadlo a nikde ani živá duše. Jako po vymření. Ještě včera tady byl normální provoz. Slyšíš to taky? Máme vás. No konečně, dělejte! Co tady děláte? Hrajeme hru, kdo odchází poslední, tak zhasne. Zbývá 30 vteřin. To nezvládnu. No tak! Rychle, sakra! Honem! Rychle! Snadno se nás nezbaví. Nás ne. Rubeli, my je dostaneme. Vypadá to, že Kessler letí za Romanovem. Teď něco zažijou. Booster! Letět někam s rodinou by bylo lepší, že? Jo, dal bych si říct. Máte kluka nebo holku? 2 kluky. Máte tu fotky? Já mám... Taky děti, tady. Skydancer, tady Delta Eco Romeo. Ozvěte se. No,
Vidím vás. Potřebuju rychlost a výšku. Konec. Právě přecházím na autopilota. Jdu na přiblížení. Teď půjdeš nahoru. Mysli na svý přát. Škoda, že nejseš na mé straně. Aby tě to při přestupování neodfouklo. Doufám, že mě ta holka pevně sevře v náručí. To by se ti líbilo, co? Máme ho. Dobře, uvidíme se. Výborně, mladá dámo. Takže teď už se můžete vzdálit. Ještě 30 minut. Pak se vykoupete v moři. Co se to tam děje? Někdo asi nechtěl letět dál. Kde je Pia? Ty hajzlové. No počkejte. Rubeli, vem to za mě. Co chceš dělat? Leď co nejblíž, Rubeli! Ještě kousek blíž! Sakra, kde se tady vzal? Jsem tady, Pio! Chyť se mě! Pozor, Bobe, za tebou! Bobe! Už nemůžu! Bude to dobrý! Jo, doufám! Přistaňte, Kesslere, nemáte šanci! To ještě uvidíme! Show skončila, příteli. Víš, co teď nejvíc potřebuju? Pivo? Kolu? Ženskou? Ne, konečně pevnou půdu pod nohama. Nejenom ty. Poslyš, Bobe, to nebylo špatný, seš dobrej. Tak to bylo vážně něco. Klobouk dolů si třída. Tohle zvládám naprosto běžně. Bobe? Co se děje? Hned přistanu a pomůžu vám. Prý nám přijde pomoct. Potřebuješ pomoc? Ty snad ano. Já určitě. Rubeli, nemusíš. Máme to pod kontrolou. Leď raději k nám, Rubeli. Tady si zapotřebí víc. Smím se zeptat, proč? Máme tady jednoho v koruně. Cože? Je tu jistý pan Ruland a má potíže. Za 2 týdny je velká letecká show poblíž Hamburku. S trochou tréninku bychom to zvládli. Pod jednou podmínkou.
A jakou? Že tréninkový tábor bude na nějakým idylickým letištěm na Sardinii. Hoši, ten zbytek dovolené si zasloužíte. Jeďte na Sardinii. Díky. Na českém znění spolupracovali Jan Šťastný, Petr Jančařík, Zora Besrlová, René Slováčková, Libor Terš, Karel Janský, Zdeněk Junák, Martin Sláma, Emil Kopřiva, Karel Veselý, Jitka Kočíková, Michal Kočík, Daria Hrubá a další. Českou verzi pořadu v roce 2004 ve studiu ProTV vyrobila AQS akciová společnost.